Autonor, kde je Autonor? Hodí to sám. Prosím vás, pamatujte, že ta dráha je fakt krátká. Co ty vám ale nedobržďujete? Zelený je dobrý. Nějaký volný jízdy, nebo co? Vy nějak měknete. Nejdu spát, ty se mě hlává!
prostor být dva stejný těsto. Pojďme Habibi, ahoj! Halo, v mojí krvi teče jenom kytara a bass. Kokain, vodka, purple, rizotný pes. Ale koušu, když cítím, že měníš face, efex. Sledový je nrdek, jedeme! Ještě říkám, aby tam jen noc. Já jsem tě přišel půjčit, já jsem si tě přišel vzít. Jinak je tady velmi krátká, tak velmi bylo mokro, bylo to úplně něco jiného.